Já vás zdravím dalšího videa a je to další pozvánka na další dva letošní srazy a to konkrétně u vás asi nejvíc žádané Brno a Ostrava. První začneme tedy tím Brnem a sraz v Brně proběhne v sobotu 17.8. a to konkrétně u Janáčkova divadla nebo respektive v tom parku, který je hned vedle, co znamená park Koliště, a to ve 14 hodin. Tenhle sraz je také konán u příležitosti oslav 155 let MHD v Brně a právě u toho Janáčkova divadla a právě i takhle v tom přírodném parku má probíhat nějaký ten program. Konkrétní místo toho srazu teda vidíte na přiložené mapce, je to teda takhle de facto u toho parkoviště, s tím, že ale samozřejmě nevím, jak tam nějaký ten program bude situovaný, takže se sejdeme tady, kde je to označen, a kdyby náhodou tady v tom místě byl nějaký prostě program, nebo tam bylo nějaký jako bůví jak hodně lidí, tak se samozřejmě přesuneme operativně ještě někam jinam. Nějaká náplň toho srazu, tak samozřejmě se potkat, plus tam připraven ještě nějaký povídání, plus u sebe samozřejmě budu mít nějaký ty nálepky, propisky a tak dále. Takže ještě jenom prosknutí srazu v Brně, sobota 17.8. ve 14.00, park Koliště na označeném místě. Když se přesuneme do Ostravy, tak tady bude sraz hned den poté, co znamená neděle 18. srpna, a to konkrétně v 11 hodin, a to v sadu doktorky Milady Horákové, a to u sochy Vítězství práce. Konkrétní místo srazu teďka vidíte na přiložené mapce. Místní samozřejmě předpokládám, že asi víte, kde to, a kdyby náhodou ne, tak jestli prostě zadáte do map socha Vítězství práce Ostrava, tak vám to vyběhne. Záměrně jsem prostě byl jako nějaký sad, park nebo něco takového, jak už máme skutečný vedro, tak aby jsme se případně mohli ještě někam schovat. Tenhle sraz na rozdíl od Brna není pořádán v rámci nějaký jiný akce, jenom jsem si prostě říkal, že bych jako dost nerad v krátkém čase tu republiku přejížděl dvakrát, tak jsem to prostě takhle spolu s tím Brnem. Nějaká náplň toho srazu, tak samozřejmě něco podobného jako je v tom Brně. Takže tady jenom shrnutí srazu v Ostravě, neděle 18.8. v 11 hodin, sad doktorky Milady Horákové a konkrétní místo socha Vítězství práce. Takže jo, to bude za mě k těm srazům všechno, kdyby někdo něco, samozřejmě pište do komentářů. Takže jo, za mě vše a se někdy příště. Čus.